Kvůli výroku ministryně obrany Černochové o výstupu Česka z OSN se opět dohádali ve sněmovně. Ministryně obrany Černochová ukázala, že jste skutečným bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. Všichni jsme odsoudili teroristické útoky a vy tady jenom zoufale hledáte výmluvy pro své hloupé a naprosté selhání, kdy jste říkala, že Česká republika má vystoupit z OSN. Vy nás tady zatahujete do války. Vy jste bezpečnostním rizikem. Vy jste nekompetentní osoba, která by měla okamžitě odstoupit. Vy jste asi vůbec nevíte, která bije, nebo jste v nějakém delíriu, že to asi nesledujete ani ty usnesení ve sněmovně. Vy jste normálně odporný člověk a jste opravdu bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. Prosím,